Takže už mám puštěný DOS, kde mám složku win2 inst. Tam mám již skopírované instalační data pro Windows 2. Takže spustím setup. Ten je poměrně jednoduchý, je to víceméně skutečně nenastavení, takže budu instalovat na pevný disk do adresáře Windows 2. Vyberu IBM PC kompatibilní a VGA grafiku. Tady si vystačím s americkou klávesnicí, myš žádnou používat nebudu. Nakonec ještě lokalizaci. Československo zde myslím nemám, pouze západní Berlín, tak se spokojím se Spojenými státy. No a to je víceméně všechno. Teď už stačí napsat win a jsem ve Windows. Takhle vypadá víceméně jakýsi průzkumník MS-DOS Executive. Takhle vypadá kalendář, jakýsi předchůdce dnešního Outlooku, pakliže urazí Microsoft. Zkusím napsat nějakou událost, koupit banány a oříšky. Výborně. Mám k dispozici i měsíční pohled. Mohu přidávat upomínky. Je to jednoduchý, ale možná by se s tím dalo žít. Další program, kalkulačka, ta je velmi jednoduchá. Velké počty nezvládne, je to přece jenom starý systém. Error. Všimněte si dole, kam ty aplikace minimalizuji. Vzniká tam jakýsi panel. Hodiny, krásné vektorové hodiny, no tak ty se trošku změnily, ale ne moc výrazně. Pomocí klávesnice je přesunu více k okraji. No a podívám se i na jejich maximalizovanou podobu. Fajn, takhle mě budou stačit, minimalizuji je do zatím neexistujícího hlavního panelu. Takhle vypadají ovládací panely, taky předchůdce, naprosté minimum nastavení, ale můžu nastavit třeba pozadí. No tak já vyberu růžovou. Jaké další programy nabízí základní instalace Windows 2? Tak třeba poznámkový blok, Notepad, ten se prakticky za ty 20 let nezměnil, umí to samé co dnes, jen tedy tehdy skutečně neukládal do Unicodu. Dialog pro uložení je jednoduchý. No a pak zde máme Paint, starý dobrý Paintbrush, chcete-li. I on se moc nezměnil, na druhou stranu berte v úvahu, že v této době ještě neexistoval Photoshop a i jeho první verze vypadala velmi podobně jak tento Paint. Takže toto je vlastně velmi slušný program. Nabídka nástroje klasika. Já teď tu malbu zkusím přiblížit. No a můžeme úplně dělat krásný černobílý pixel art. Samozřejmě k dispozici jsou i barvy. Já bohužel nemám myš, tak jsem si musel vystačit s pravouhlou grafikou. Reversy. Jsou zde samozřejmě i hry. Já ale ovšem nevím, jak se reversy hraje. Takže jenom ukázka hry, dokonce i se stínem, ale Windows Aero to vážně ještě není. No a nakonec Write, předchůdce dnešního WordPadu, čili základní textový editor. Všimněte si, že už mohu psát s hezčím fontem. K dispozici jsou zde fonty, které najdete i ve Windows. TrueType fonty v této době ještě neexistovaly, Microsoft je začal používat až ve Windows verze 3. Každopádně vidíte krásný 23 let starý předchůdce dnešního WordPadu. Zkuste oba programy porovnat. Už tehdy ovšem byl na trhu Word a Windows 2 čas od času sloužil jako běhové prostředí. Prostě jste si koupili Word a k tomu jste dostali Windows, ve kterém se Word pustil.
Já se vrátím opět do průzkumníku a nyní na plochu mezi aplikacemi mohu přecházet již tehdejší zkratkou Alt-Tab. A všimněte si, že okna se úplně běžně překrývají, což byla novinka Windows 2. Microsoft to okopíroval od Apple a tehdy se rozpoutala soudní bitva o patenty. No a to je víceméně všechno, co najdete v základní verzi Windows. Ještě se podívám, co umí samotný průzkumník. Vidíte, že skutečně používám Windows 2.0.3 z roku 1987. A to je všechno.